Ahoj, ahoj, zdravím všechny na vlnách možná budoucího podcastu Moje cesta. V současné době to ještě nějak není rozhodnuté. Nicméně jsem se rozhodl, že pomalinku, ale jistě bych možná měl přejít z fáze přípravy do fáze realizace jednoho mého projektu, který jsem si interně nazval Podcast Moje cesta, a myslím si, že ten čas se neuvěřitelně a neúprosně blíží, čas tady téhle realizace, takže bych vás chtěl možná úplně poprvé přivítat na vlnách možná budoucího podcastu Moje cesta, možná ten název bude ještě jiný, ale interně bych si ho asi nechal ten název jako Moje cesta, protože si myslím, že tady tahle cesta je se mnou spjatá poslední možná 5 let. Ono to vlastně už za chvilinku 5 let od mé první diagnózy rakovina, protože jestli si dobře vzpomínám, tak to bylo asi v první polovině července 2016, to znamená doopravdy už je to 5 let a bude to docela jakoby zajímavý termín, protože alopatická medicína velmi pečlivě měří ten čas 5 let, protože oni tak nějak se to snaží různě zašmodrchat, kdy říkají samozřejmě, že těch 5 let, když někdo vydrží od té diagnozy rakovina, tak jako že už je vyléčený a tak dále, takové různé mantry vysílají do tady tohohle našeho prostoru. Já si myslím, že ono je to všechno trošku úplně jinak a samozřejmě vy to budete určitě chápat a pokud budete poslouchat tady tenhle budoucí podcast, tak se k vám ty informace dostanou, že s tím uzdravením z rakoviny, ale i z ostatních nevylečitelných nemocí je to prostě trošinku jakoby jinak, takže ještě jednou vítejte na vlnách, říkejme tomu podcastu Moje cesta. A budu se těšit s váma na další možné relace, které sám ještě ani nevím, jak budou časté. Možná třeba, když budu mít nějaký takový vhled, jak já vždycky říkám, anebo když možná napíšu něco na web Moje cesta, nebo na jiné weby, jako například web Uzdrav.se, což je platforma zdraví. Možná třeba k tomu udělám takový krátký nějaký pořad, jakoby vysvětlení, protože spousta lidí si třeba přečte ten článek a chtěli by ještě vědět nějaké další informace a tak dále, nebo si třeba pozvu nějaké hosty, kteří si myslím, že mají co říct, který v téhle době zvláštní, která já tak vždycky říkám a v některých mých minulých relacích, v nějakých nahrávkách, videích říkám doba koronavirová, která je to doba jakoby plná velkých výzev a pro každého z nás, každý z nás v ní vidí něco jiného, někdo v ní vidí prostě jakoby strach, někdo v ní vidí výzvu. Já jsem z těch lidí, kteří v ní vidí výzvu a tak jsem si to řekl už před asi těmi 3 lety, když jsem pochopil vlastně, co je to tady tahle jakoby nemoc, říkají rakovina, no to je hrůza, tam jakoby to jako skoro bych řekl, že to je znamení smrti, nebo takový sign of death. A já říkám, to vůbec tak není. Je to naopak, rakovina je něco, co mě osobně, se to zvláštně říká, je něco, co mi zachránilo život, to znamená, já víceméně moc to ani takhle neprezentuju. A už vůbec ne před lidma, kteří jsou silně jenom materialistický založení, ateisti a tak dále, kde oni vůbec to nedokážou pochopit. Něčeho, čeho se bojí k smrti a úplně se třesou jak arplíci, že by si připustili, že by rakovina mohla někomu zachránit život. No, je to tak, já to takhle říkám, takhle to tvrdím, pokud mě někdo pozve na nějaké akce. Jsou to většinou akce soukromé, kde prostě chtějí těm lidem, kteří tam jsou, vysvětlit, že je to možné, že může se někdo zachránit z navrátivší se rakoviny v její terminální fázi, tak tam prostě přijdu a vlastně vyprávím jenom ten svůj příběh, protože já nejsem nic jiného, než jenom vypravěč svého příběhu, pro mnohé neuvěřitelného, pro mnohé velmi zvláštního, kdy se jeden člověk prostě je schopný uzdravit vlastními silami z rakoviny. Doopravdy z téhle nemoci, která pro spoustu lidí je
jak se říká v angličtině death sentence, je to prostě něco, kde začíná vlastně fáze přibližování se ke smrti a někdo to taky má a někdo prostě tomu věří a doopravdy odejde tam, odkud jsme všichni kdysi dávno přišli. A někdo tomu třeba neuvěří, někdo třeba chce žít, jo, tak jak to bylo se mnou a prostě o těchto všech tématech různých, tématech zdraví, tématech nemocí, tady tyhle témata bych chtěl jako upozadňovat, protože pro mě vždycky bylo a je hlavní zdraví. Jo. Zdraví je úplný základ, zdravý životní styl, zdravé myšlení, zdravé prostředí, v kterém člověk je, protože to jsou základní fundamenty našeho spokojeného a zdravého života. A tady tyhle věci vedly jednoznačně k mému spontánnímu uzdravení z rakoviny. No a vidíte, a možná bychom mohli u tady téhle první relace jako vykopnout ten míč do toho prostoru společného a říct si, co třeba je to spontánní uzdravení z rakoviny nebo z jiných nevylečitelných nemocí. Mohli bychom si říct, jestli to třeba vůbec jakoby existuje, nebo bychom si mohli říct, co to vlastně jako je, proč tomu alopatická medicína říká spontánní remise. Jo? A proč se pořád baví o těch zvláštních 5 letech, jakoby to bylo něco jako důležitého, protože já myslím, že to vůbec není důležité, není potřeba to vůbec jako sledovat nějakých 5 let. Jo? Důležité je si uvědomit, že rakovina je náš velký pomocník, rakovina je náš otevírač očí, rakovina je něco, co se k nám nedostalo jenom tak jako náhodou. Jo? Já ve spoustě mých relací říkám, že si bohužel za tady tuhle nemoc našeho těla, tak jak říkám, že nejsou žádné nemoci, jsou jenom nemoci našeho těla, si vlastně z 95% můžeme sami. Takže, a já jsem byl jeden z tady těhle, jo? Žil jsem šílený život, prostě jedl jsem garbage, jedl jsem odpadky, jak říkám, žil jsem na hromadě odpadků. Už dávno jsem nedělal to, co mě v životě bavilo a jedinou mou záchranou byla má skvělá rodina, má manželka, moje neuvěřitelné děti, které všechny miluji a bude milovat až do smrti. A tak to prostě je a tak to bylo a tak to vždycky bude. Takže vlastně co je to takzvané spontánní uzdravení z rakoviny? Když se podíváme na různé citace na Google, já je tady nebudu citovat, protože tohle to je prostředí online, kde se mluví bez přípravy a kde se nic nečte v teleprompterech a tak dále, kde to všechno prostě jak to přichází, tak to přichází. No prostě tady tyhle, jakoby, nebudu říkat kolegové, to nejsou vůbec mý kolegové, protože já se starám o to, aby člověk byl zdravý, aby člověk se vůbec nedostal do spáru tady těchto bílých plášťů a té alopatické medicíny, takže to nejsou mý kolegové, ani to nikdy mý kolegové nebudou. Ke spoustě z nich mám jakoby velkou úctu, protože musím říct, že v tom mém příběhu mi jako velmi pomohli. Jo? Pomohli mi, protože v té době té diagnózy rakovina mi na těle vyrostl nádor velký, zvětšovalo se to pořád, tak mi ho vyoperovali. Byli to skvělí chlapici, já je nebudu jmenovat, ale bylo to v Praze na UVN, takže velká vděčnost, přátelé, pomohli jste mě, dali jste mi čas na rozmyšlenou a dali jste mi čas na určité se zamyslení hluboké nad sebou, které jednoznačně vedlo k tomu, co je spontánní uzdravení. Takže pokud byste chtěli vědět, co já si myslím o spontánním uzdravení, jestli je tady pro nás, pro všechny, tak já říkám, že je. Je tady pro každého jednoho z nás, pro každého vědomého člověka, který si uvědomí, že už nemůže žít ten svůj život tak, jak žil, že jeho řešením není žádná chemie, nejsou to žádné léky, nejsou to žádné návštěvy lékařů, ale je to návštěva sama sebe. Vrátit se sám k sobě a pochopit, co je vlastně smyslem toho života každého z nás. Pochopit se, jestli doopravdy nejsme na sebevražedné misi, tak jak jsem byl já, a ta sebevražedná mise mě přivedla až do totálního zoufalství, jo? Nebýt mých blízkých lidí, jako je má žena, nebýt několika
nebudu říkat desítek, ale bylo to spousta lidí, kteří mě velmi pomohli, kteří mě navedli na tu cestu, protože já bych pravděpodobně pořád ještě bloudil někde, jestli bych tady vůbec byl. Jo. Je to velmi sporné, já si myslím, že bych to možná ani už dávno nebyl. Takže těmhle lidem bych chtěl samozřejmě velmi jako poděkovat a pokud byste chtěli vidět, koho budete potřebovat na téhle cestě k spontánnímu uzdravení z rakovin, tak jsou to právě ty lidi, kteří vám budou věřit a kteří vás budou podporovat a kteří vám budou dávat a dodávat vám životní energii, abyste si uvědomili, pokud teda budete chtít, abyste si uvědomili, že chcete pořád žít tady v tomhle životě, že máte pořád proč tady žít, máte tu koho, kvůli komu tu žít. A to je ten základní startovací element, kde vy vlastně dáte tělu signál a pokračujete dál a zamýšlíte se nad tím, jestli doopravdy to jídlo, které jím, to je ten základ, co dostáváme do těla, jestli z něho vůbec mám nějakou životní energii, jestli to prostředí, v kterém pracuju, jestli třeba není toxické, jestli ty lidi, s kterými žiju, jestli třeba nejsou toxičtí. A jak se postupně začnete v tom rozebírat, tak zjistíte, že na těchto pár věcech záleží daleko víc než na nějakých operacích a chemoterapiích a radioterapiích a tak dále. Takže spontánní uzdravení je změna stavu vaší mysli, změna stavu vašeho těla, kde se z jednoho hrozného pacienta s diagnózou nevylečitelná nemoc se stane člověk, který začne věřit sám sobě, který začne na sobě pracovat, začne jí zdravě, omezí styk s toxickýma lidma, kterých je v této době šílené množství, takže omezí styk s těmito lidmi, začne se stýkat s lidmi, s kterými mu je dobře a je více ve své rodině, je více v přírodě a postupně se dostává k tomu poznání, a to je to hlavní, že za své zdraví jsme si zodpovědní jenom my. A my jsme naši největší lékaři a samozřejmě velmi taky důležité, jestli v tom našem okolí se pohybují lidi, kterým já říkám průvodci, protože ty jsou strašně důležití. A nejlépe lidi, kteří už tam byli. Jo? Tím nemyslím sám sebe, protože já jsem určitého průvodce v začátku měl, bylo jich několik. Bylo to spousta lidí, jenom knížky to byly to různé setkání s různýma lidma, byli tam dokonce i doktoři, jo? Kteří takzvaně trošku zběhli z téhle jakoby cesty bílých plášťů. Já si myslím, že oni ví, o kom mluvím, takže je všechny zdravím a ještě jednou jim velmi děkuju za to, že mě navedli na tu cestu toho uzdravení. Byli tam i různí takoví lidi, kteří snad možná ani nebyli léčitelé, ale cítili některé energie, které jsou kolem nás, kolem našeho nehmotného aurálního těla. Tě bych chtěl taky poděkovat. Jo. Takže ty všichni, a samozřejmě má skvělá žena, ta bez té by to prostě vůbec nešlo, se zapříčinili k tomu, že jsem zažil jednu z nejkrásnějších věcí a to bylo uvědomění se, kdo vlastně jsem. Uvědomění si, co tu vlastně mám na tomhle světě za úkol, jo, co bych měl, nebo čeho bych chtěl dosáhnout. A to, čeho bych chtěl dosáhnout, o tom se možná budeme bavit v dalších relacích. Jo. Dnešní relace bude jenom taková krátká, která bude doopravdy o tom spontánním uzdravení a je to doopravdy něco, co je tu pro vás, pro všechny. To znamená, pokud vám někdo, a je to úplně jedno kdo, řekne takzvanou diagnózu rakovina, tak se zkuste zaradovat. Přijměte tuhle informaci jako velké sdělení z tohohle krásného prostoru, kterému říkáme život. Je to sdělení od vyšší inteligence, můžete to nazvat jakkoliv, vesmíru, ducha, někdo tomu říká Bůh, jo, že doopravdy ve vašem životě není něco v pořádku, je to taková obálečka s černým pruhem, ale není to žádný konec. A ten konec, jestli bude, záleží jenom na vás, jestli se tomu poddáte, té většinou strašidelné prognóze, to bude hrůza, tohle musíme hned udělat, tady máme jakoby operaci a tohle a potom tohle. Operace samozřejmě ano, ta někdy je nezbytná, i když já ve většině případů říkám, že to vůbec tak prostě není. Není to potřeba. Pokud se člověk zastaví, pokud se člověk uklidní a zamyslí se nad tím, co stejně ví, co mu způsobilo tady tuhle nevylečitelnou nemoc, co mu způsobilo vlastně rakovinu nebo roztroušenou sklerózu nebo různé autoimunitní onemocnění, kterých je tady pandemie. Jo? Není to žádná pandemie koronaviru, to je taková sranda ve srovnání s tím, co přijde. Jo? A věřte mi, nebo mi nevěřte, to je úplně jedno, bude to velká výzva pro celé lidstvo. Proto
Proto jsem taky na webu Moje cesta dal jeden článek, jestli tahle doba, jestli to, co se tady děje, jestli vůbec to, čemu se říká vakcinace proti COVID-19, jestli to třeba není největším IQ testem lidstva v 21. století. To znamená, zkusme se nad tím zamyslet. Zkusme se zamyslet nad tím, že to není jenom příběh Pavla Vojtka, jednoho člověka, který v 46 byl unavený, otloustlý, 90letý, namyšlený, egoistický frace, který si nevážil už svého života a byl tak ztracený a tak byl v takové mlze toho, takové, já tomu říkám, to byl hologram, jo? To je takový životní hologram, do kterého se člověk dostane a on nemůže se z něho dostat, ani nechce, protože někdo tomu říká komfortní zóna, prostě ta zóna ho nepustí a mě díky bohu přišlo tady tohle varování v podobě tady téhle nemoci, takzvané nevylečitelné, což samozřejmě vůbec není pravda. Já říkám, že nejsou vůbec žádné nevylečitelné nemoci a není ani žádná rakovina. Je to prostě jenom sdělení, že v tom našem životě se událo něco zlého, nebo se děje kontinuálně, protože ta rakovina nepřichází jako jenom tak, ona prostě přichází z určitého důvodu, jo? Že dlouhodobě popíráme veškeré naše jakoby věci, děláme věci tak, abychom je neměli dělat, ale jak říkám, tenhle vesmír je velmi spravedlivý a pokud člověk chce a je mu dáno, tak pochopí, že to své zdraví si vlastně může vzít zpátky do svých rukou. Takže to je to hlavní sdělení o spontánním uzdravení. Je to doopravdy uzdravení se z hluboké nemoci nebo nemoci do stavu, kdy se člověk cítí skvěle vlastními silami. A to je důležité bez léku a bez lékařů. Takže tohle je takový jenom úvodních možná 17 minut, možná 18 minut, kde taková úplná prvotinka. Možná třeba směřující doopravdy k tomu podcastu Moje cesta. Možná třeba směřující k těm rozhovorům, spoustě rozhovorů s moudrýma lidma, se kterýma se setkávám, komunikuji s nima. Takže myslím si, že se máme společně na co těšit a chtěl bych říct, aby vyplynulo z tohohle prvního, řekněme, podcastu, takového neformálního, to, že doopravdy, a věřte tomu nebo ne, že své zdraví máme ve svých rukou. Takže vám děkuji za pozornost, jsem velmi rád, že jste strávili těchto prvních pár minut se mnou a budu se těšit na další setkání na vlnách tady tohohle podcastu, kterému neformálně říká Moje cesta. Takže se držte, buďte zdraví, žijte zdravě, myslete zdravě. Neposlouchejte tady tyhle blázny kolem vás, který vám tady říkají něco o nějakých pandemiích a nemocech. Jo. To je nesmysl. Jo. To nepatří do vašeho světa, nebo nemělo by to patřit. No a pokud patří, tak jste si to vybrali, tak si potom nestěžujte, tak se potom třeba můžete i jakoby naočkovat, jo, nebo můžete třeba si dát nějaké prášky a uvěřit tomu, že vám to k něčemu pomůže. No. Já si myslím, že ne. Takže se mějte, držte se, buďte hodně zdraví, udržujte si zdraví fyzické i duševní a v případě, že byste samozřejmě potřebovali nějaké odpovědi na nějaké otázky, tak víte, jak se máte na mě obrátit. Víte, že mám několik kanálů na webu mojecesta.org, kde se můžete se mnou spojit. Velmi vám doporučuju se zaregistrovat do sekce pro registrované na webu mojecesta.org, protože jsou tam veškeré e-brožury, veškeré videa, audia, jsou to hodiny edukativních videí, audií, vše na bázi a na tvrdých základech mého příběhu spontánního uzdravení z rakoviny. Takže já si myslím, že v první fázi možná vám to spoustě z vás bude jenom stačit, že si to prostě naposloucháte. Dejte si to do sluchátek. Jsou to i audia ve formátu MP3, takže můžete si jít vyběhnout, můžete jít na procházku, dejte si to prostě do sluchátek, jenom poslouchejte a uvidíte, co vám přijde. A nebo se podívejte na YouTubeový kanál, jo, který tam jsou taky ty všechny videa. Jo. Některé bohužel mě dali do kategorie restrikce, kde mě vysvětlili, že bych jako neměl lidem říkat takové věci, jako že by se třeba oni mohli uzdravit, jo, a to je samozřejmě zakázané, je to cenzurované, tak mě upozornili, že pokud jako budu takhle dál pokračovat, tak se může stát, že mě začnou mazat tyhle videa
No a potom třeba mě vymažou celý kanál a tak dále, tím si jako oni myslí, že tím jako něco získají, nebo to je takové jako trošku směšné. Takže prostě budu se těšit na setkání s váma. Držte se, mějte se a zdraví vás Pavel, zakladatel webu moje cesta.cz.